Jaký byly moje první kopačky? Kožený Copa Mundiali. Byly od Nike a to Total 90. Drahý a koupila mě máma za 600 000. Byly klasické žluto-černé gumotek sterky. Byly mi asi o 2 čísla větší. To byly plný rakety. Si se dobře pamatuju, žlutý diadory. Gumotek sterky. Uhl Sport kopačky. To byly hadráky, jo, klasický. Umbro kopačky. Adidasky Predátory. Hadráky, gumotextilky. Byly samozřejmě hadráky. Klasický černožlutý pláťák, gumotextilky. A tam se odlamovaly špunty. Černobílý. Zelená Adidas. Mavě modrá, zelená a bílá a Adidas. Modrý Adidas. Černý Adidasky. Zeleno-černý Adidasky. Modrý kaničky a oranžový. Drobílý Nike. Černé se zeleným znakem.